se nebudeme bavit, do toho kopneš a to letí bokem. Ale máme samozřejmě jenom jedny gumy a chceme jít na oběd. Nevím, jak se to stane, ale jsem tam to uklouzne. Fakt? Mhm. Spětí tam motor samozřejmě, protože bardzo fajní chlopaci tam dali LPG. Ne. Jo, kamo. Zjištěné poškození v Americe, zjištěné poškození v Polsku 2010, zjištěné poškození 2013. Bylo na prodej, zjištěné poškození 2021. Jenom bych vám chtěl doporučit, používejte Car Vertical předtím, než pojedete pro to auto, jo? Ne po tom, co ho koupíte. Je to asi rozumnější. Co je to, lakovada? Takzvané, je to pelí jako p***. Šelva! Čus, vítám tě u nového videa. Pokud jsi viděl video z lazení S14, kterou vezme právě teďka tady vzadu na autě, tak víš, kam jedeme. Pokud ses nedíval, tak ti to teďka řeknu. Protože... Děkujem. Hej, všem se brutálně líbí 14. Mával? Jo, jo, další. My jedeme a furem všichni mávají, fotí si to a tak, to je husté. A ve videu s S14 jsme říkali, že po cestě domů se jeden pár na jeden projekt, protože jste si možná všimli, že jsem prodával dost aut a dost věcí. Nebylo to proto, jak někteří psali, že mi třeba došly peníze nebo tak. To se nestalo. Ale je to proto, že se objevil na internetu jeden projekt, který jsme strašně moc chtěli. A já vám o něm řeknu víc, až vám ukážu tady tenhle. Protože když jsme prodávali 46, tak ve chvíli, kdy kluci podepsali kupní smlouvu, začali nám dávat peníze, tak frajeru, kterou jsme měli odložené to auto, napsal, že si proto jede jiný týpek za víc peněz a že to dá jemu. Takže jsme se málem rozbrečili. Ale nakonec Emko na kanclu našel inzerát, který nešel najít, protože byl špatně napsaný. Je to za super cenu, jdeme se na to podívat, možná to povezem domů, možná si k tomu potom všechno vysvětlíme a bude to fajn. Já si myslím, že budete mít spousta z vás radost a nebudu mít radost jenom já, ale možná budu mít radost i Han trošku. Takže uvidíme, vyrážíme tam a zkusíme vám něco natočit tam, pokud to vemem. Pokračujeme videu a všechno si ukážem. Takže, let's go! Už se blížíme. Rakety! Rakety! Ty vole, rakety, rakety! A teď jsem se pas***al. Tyjo, to je tady zajímavý, je? Centrum. Tady to je ono. Kamo to na rally? Ratatatata. To je lupo? A na střechu pěkně to tam nechal. Ty p***. Pane! Pane vole, ty my jsme byli ladí 14, nebo tady to otávku, vole? Takže poladil to otávku. Ten pán asi tam, vole, hele, jo, tak proto jsme dlouho čekali. Ale mohli poladit, když jsme u toho, vole. Mohl, no. A few minutes later. Tak, Lukáš se spletl, ale... Neměl jsem mapy CZ zaple. Ano. Dneska by nám třeba mapy CZ pomohli. Přesně, vole, na místo. Opony. Tam budem. Opony. Opony a rakety. Hududu. No, to je ten barák. Auto na predaj. Jo, tu je ten Opel, dívej. Tu to ne, ne. Dva lata. Dva lata, je? Dva lata, kde máme dva lata, tři rok. Takový podobně, ne? Nebo? Celé to je lakované. Co je to, lakované? Takzvané, je to pelí jako p***. PP. PP? Pelek, PP je P. P je P. Pelek jako p***. To je chyt, ne? To bylo bourané to auto, že? Tak, no bylo celoné. Ale to bylo jaký... Z předu a i z cecha. A i celý bůh. To neumě. No, a já kupujem, to bylo valněnté. Tu. I... Tak, dobře. Tak. Tu. Já amortizátor byl zlamaný, ne? A ty jsi to startoval, jo? Teraz? No. O druhé, třetí odvožujem pracovníka, víš? To je Rušova. No kurva, tak auto se kupuje studené, ale. No to čekaj, můžeš čekat do rána, tu nemá žádný problém s tím, ne? Pokud chceš ještě víc kontentu, připravili jsme si pro tebe nově i Hero Hero, na kterém najdeš spoustu backstageových videí, spoustu videí, které nikde nevyšly. Budeme tam dělat spoustu giveawayů o nářadí AHA Profi, o Monstry, o kody na Xbox
a spoustu dalších věcí. Navíc tam pro tebe připravíme i livestreamy, které budou exkluzivně na Hero Hero, protože když se připojíme na livestream, je vás tam vždycky tolik, že si nestihnu zahrát za všema, takže na Hero Hero budou livestreamy, tak aby se mohli v klidu všichni spolu zajezdit. Budeme tam mít pro tebe připravené i auta, které máme v reálném životě. Tak budou připravené i ve hře a budou tam naše vlastní mapy a spousta dalšího. Takže pokud chceš, naběhy na Hero Hero a vidíme se tam. OK, parto, takže tímhle po asi 3hodinovém handlování bych vám chtěl představit nové auto, které má pracovní název Želva. Protože je to za mě docela gruzík. Předek byl bouraný, to nám přiznali. Kapota je lakovaná, střecha je lakovaná, celý bok je lakovaný. Dveře moc nelicujou, jsou nové světla. Zadní výko je popraskané taky, takže... Narazník taky. Buď to byl hodně nešikovný lakírník, anebo říkáme tomu Želva proto, protože to leželo nejspíš na střeše. Takže ode dneška je to Želva. A je to Nissan 350Z, samozřejmě americká verze. Je to nejchučší, co může být, nic horšího už není. Nejde ani otvírat dveře. Je to úplně, není tam nic vevnitř. Holota. Je to úplně totální holota. Prošel pana ještě ta nejhorší sedačka, co je. Svítí tam motor samozřejmě, protože bardzo fajní chlopaci tam dali LPG. Zajebíst. LPG. Takže říkali kluci, že na benzín to má 300 koní a na LPG to má 400. Ale ne. My jsme měli našle Z-ko, bylo to červené Rocket Bunny Z-ko s hydrou, s rejdama, s podvozkem, s ramenama, prostě úplně se vším, za o 500 zlotých dráž než tohle auto. Ale bohužel týpek, byť jsme byli domluvit, že mi to podrží, tak to prodal, nebo napsal mi SMS-ku ve chvíli, kdy kluci si odvážili 46, ve se v podstatě pár minut, tak nějak, když jim podepisovali kupní smlouvu. Teď jsme byli extrémně dojebaní, ale M-ko našel tohle auto. Ta kapota taky docela, tady má rovnoměrnou fugu. No, prostě je to skladačka, ale... Tady je to na Ameriku a tady je to na Japonce, víš, na úzko? Jo, tak, aha. Chápeš. Ale je strašně chci, ať máme dvě stejné Z-ka. Je to proto, že třeba letos vnitře to Z-ko nefungovalo, protože se tam fouklo těsní pod hlavou, to víte. Je to teďka už fixnuté, je to všecko v pohodě. A moje Z-ko už není na SPZ-kách. Tohle bychom chtěli nechat na SPZ-kách. A bude to tak, že když mi bude auto jezdit a budeme na exhibicích, tak budeme jezdit s Hanem spolu, ať můžou jezdit dvě Z-ka spolu brata. Doufám, že to nerozbijem. Doufám, že to nerozbijem, protože by byla velká škoda. Ale kdyby se náhodou pokazilo moje Z-ko, tak sednu tady do toho a budem odpalit. A pokazíš ho Janovi. Zapnu LPG a pojedeme 400 koní. Takže... Proto jsme se tak rozhodli. Zatím to asi pište mi do komentářů. My asi, nebo já nevím. My víme, co chceme. My víme, co chceme. Chceme udělat Rocket Bunny, chceme to snížit, udělat raidy a tyhle věci. Nechceme o tom točit nějakou sérii, asi mi to přijde zbytečně, když to samé jsme točili vlastně o červeném. Bude to vlastně úplně to samé, tak, akorát tady dotáhnu. Tak. Jako do budoucna to auto bude identické. To znamená v červené folii, Rocket Bunny, Big Wing vzadu. Ale, Hani, řekni, co tam bude navíc jiného? Já tam budu sedět. Taky. A ještě barevné doplňky. Jo, ne? Bude to jinak. Asi pravděpodobně v zelené barvě. No, asi chcem červeno-zelenou. Ještě uvidíme. Takže to bude tak, že si budem klepat dveře, kdyby nahoru moje chcíplo. Přesednu, budu klepat dveře někým jiným. Ale bude to styl. Myslím si, že to bude styl. Já si myslím, že i vám se to bude líbit. A hlavně budeme jezdit prostě dvě Z-ka na Nitře a na exhibicích prostě spolu. Takže můžeme jezdit drift taxi spolu všecko. A tak no. Je to prostě pekat. Je tam měněné okno, není tam ani zrcátko, nic. Ale cena byla jako bardzo fajná. Já si myslím, že... Nenašli jsme levnější. No, našli jsme levnější, ale v ještě mnohem horším stavu a nefungovalo. Počkej, to myslíš to rozbité? Myslím to rozbité, no. To modré. A to bylo v Americe, ale. Ještě bylo v Americe. V Americe. Takže se to moc počítat nedá. A mělo tady jakoby vyřízli kus auta a bylo takové jako nefunkční. A jiné, co jsme našli, tak byl automat zase. A pak byl automat ještě, ale ten nebyl, myslím, levnější byl? Nebyl levnější. Ne. Myslím si, že ne. Takže tohle bylo v tu chvíli nejlevnější, co jsme našli. Ale je to gruzík. Opatrně. Je to prostě gruzík, no. Nic tam nesedí, nic tam nelicuje, o to lepší to mít jako drifťák. A jedeme 3 hodiny domů, takže asi vám natočíme ještě nějakou jízdu do tohle videa zítra. A já nevím, napište mi do komentářů, jestli chcete o tom točit nějaké videjka jako série ze stavby, ale upřímně za mě je to zbytečné, protože to bude fakt identické časem. Ale můžeme teďka točit nějaké videjka jako
prostě nevím, nějaké challenge, battle a tady ty věci jako dvě vizitka proti sobě, to určitě můžem, ale jako vyloženě stavbu bych u tohle auta si netočil. Není to podle mě zapotřebí. Nevím, jestli jsem říkal, že tu svítí motor. Jo. Svítí to, tu motor. To a i na tom prvním. To i na mojem svítí. Takže tak to je. A ručka docela dobře funguje. Nevím, jak se to stane, ale jsem tam to uklouzna. Fakt? Co je důležité podotknout, tak jsou ty kola. Jakože to je win-win. Ježiš, no tak to je strašný krize, ale... To jako to je... To není jakože límec. To je vystoupil ten. Jako, zhodli jsme se s Hanem, že horší kola jsme v životě asi neviděli. A že to dají naopak, aby to vypadalo dobře. Uvažuji, že to otočíme, ať tam je jako límec, no. To už by potom bylo jako o něčem jiném. Samozřejmě jsou tam podložky, což je... Základ? Jo, to bylo to rozhodující. Bylo důvod, proč jsme rozhodující to vlastně brali, no. Podložky. A ještě se můžete pát na takovou skvělou věc, nevím, jestli to bude vidět na tom foťáku, ale podívej se, no. V jakém úhlu vede narazní simulamen. Bardzo fajné. Bardzo fajné křibe. Co je super, pamatujete si, že zapnete Need for Speed Underground, máte tam to zelené Z-ko, dostanete první kredit, a co uděláte? Každý si koupí na Z-ko první výfuky. My jsme tady v levelu 1. M3. 4 výfuky znamená 400 koní. Tady popraskané. Celá kapota je úplně v govnech. Totální pomeranč. Tím bych chtěl pozdravit Mildu z Folia Setu. Mildo, už se to auto k tobě strašně moc těší. Tady chybí. Odrazka. Bardzo, fitmenty. Můžem ukázat šilník ještě. Tady karbonový nasavač. My jsme řešili v nějakém videu, hej, nejde otvírat ty dveře moc, ale posnažím se o to. Ještě, kamo, počkej. Kamo, co tam je? Hej, já nevím, na co to je, já si myslím, že to je mlhovka, jo? Ale frajáři to dali zapínání kamo z lampičky. Jo, to jsem viděl, já jsem myslel, že to zapínání LPGčko. Ne. Jo, kamo. Není to LPGčko, protože LPGčko se zapíná tady. Jasno. Co to je? Jo, to je? Tak mlhovka já máš na lampičku, no, si rozsvítíš. Je lampička, chápeš to? Zajebíste, ale říká mi, že to je dobré radio. A je tu dobré radio, má to kamo Apple Music, má to internet, má to YouTube. No, dobré akci. Ale nehrá mi tam fleška, takže tak. To od tebe koupím do oktávky. Jo, dobré, hej, no tak jo. Za 5 centů. Upřímně, my jsme to ani nekontrolovali, co tu všecko je, co tu není, ani jsem to neřešil. Prostě je to to nejhorší Z-ko, co může být. No, ale pojďme si ukázat ještě šilník. Nejhorší Z-ko na běžné účely, nejlepší Z-ko na drift. Tady můžete vidět, že tohle to se měnilo určitě, tady to se měnilo, tam je napsané. On nám říkal, že celé čelo bylo zbořené, že to oni zbořili na tamtu stranu. Ne oni. Jo, to zbořili oni, na tuhle stranu to zbořili oni. Tlumič byl takhle. Amortizátor. On mi ho chtěl dát a já, kamo, nechci to. Tak zlomený ten, že, co s tím? Rozpírá tady. Bardzo fajně drží, hej. Doporučujem neodstíněný, samozřejmě, takhle pomáhá. Sani za mě doporučuju, super, super. Pak tady klima už to není, takže špatné. Velké špatné prohana, no. S klimou rád jezdí. Tady LPG. Tady si vezeme domů nějaké šištičky ještě. No tohoto, ano, drží to na hodně šroubech, tam i tam. Ale jako, musím říct, že ten motor zní fakt dobře a má fakt jako příjemný tah, brutálně. Což čumím. To není sranda, dejko. Ne, to není, to je jako, že myslím, to myslím vážně. Takže... A převodovka je taky super. Je... Čekaj na nás auta, kam jedem. No, to mají maj problém. Je tam fronta asi 5 aut. Dobré, jedeme. Projedeme si to ještě zítra. A vy mi mezi tím pište do komentářů, co s tím autem budeme dělat. Já ho teď odpalím a jdeme. Zbudovalem sobě krup, řeky sluvání z granitu. Hey! Mě to mělo v kově, mluvil zbudova pomíku. Hey! Pošlo tyle gówna, a miało być może hitu. Dziś drogą do samobójstwa będzie składanie podpisów. To nie czas był, żebym brał się za to wszystko. To jebane złudzenie, jak z wyśnioną Ameryką. Cius, mamy teraz dalszy den. A, idziemy, dobra. Klasycki klika, nejde? Nejde? A kasy mam sedno? No, ja to uklidzi mi. Ej, moja świetowka! Bluetooth disconnected. Hej kamo, počkej, točíš? Tak se dívej. Já ti zvětším jas v klidu. Tak to. Ale počkej, dívej. Cí kokos, radio, Spotify, aux, Bluetooth music, internet, YouTube, telefon. Dívej, a rubeš, za jízdy kamo. To se nesmí, ale. To se nesmí. Takže za driftu. No. Dobře. Styl. Tak jedem.
Samozřejmě za jízdy to vypnem, nebudeme za jízdy se dívat na video, ale je to cool, že to funguje. Svítí tu motor, máme karbonový volant, svítí nám airbag a tak no, prostě to bylo bourané, 100%. Ale řadička je styl. Řadička rychlá zběsile. Hej, ale musím vám ukázat jednu skvělou věc a to je ta, že buď kluci teď, co to měli před náma, anebo někdo před něma, tam dal svor z Evropy a byť mám zkušenosti ty, že většinou ten svor nefunguje, tak tady funguje, což jsem mega překvapený. A druhá věc, což se mi taky nikdy na Zetku nestalo a otázka je, jestli to tak mají upravené, anebo jestli prostě je to halus, že to funguje tak dobře, hned vám to ukážu. Kamo, brutálně to funguje rukav. Tak to je stylové. Já si myslím, že tam budou lepší, oni se na to dají koupit lepší pakny. A díš se. Chápeš to? To je mazec úplně. Samozřejmě tím, že tam je ten svor, tak se nebudeme bavit, do toho kopneš a to letí bokem. Ale máme samozřejmě jenom jedny gumy a chceme jít na oběd. Mají z rukavy. Mazec, že? Styl? Kamo, nechápu to. A teď tím karbonovým volantem. Ono ten, evropský je fajn, ale nefunguje to úplně tak jako, že wow. Pokud chcete, aby se měli svor a fungovalo to jako top, tak musíte mít třeba kaze. Takovou šišku, kterou naskladáte do toho obalu a tam se dá vlastně nastavit i svornost a všechny věci. Tam je tuším 30, 60, 90, 90 je brana, skoro jako zavařka to fungovalo. To je takové na občasné sklouznutí tady tohle, no. No jako prostě tím si můžeš projet nějaký power slide nebo něco, ale nemůžeš od toho čekat, že s tím můžeš jako sypat betly, protože no, to, ne. To tě prostě nedovolí ti to v každou chvíli úplně tak, jak bys potřeboval. Jako svor bude už na prodej, protože budeme schánět obyčejný div, takže kdyby někdo chtěl svor a měl obyčejný div, call me. Jinak jsou tu USBčka ještě, tady nefungovalo mi to, takže jsem měl volné nervy jako svině. Nevzniká vám bavit to zapínání té lampičky. Lampička je top. Lampička je banger, to je top prostě. Takže lampičku jsme zjistili, to je mlhovka vlastně. A LPGčko, já jsem teďka jel, jak jsem jel na garáž. A myslím si, že jsem přidal, jako více má akceleroval a ono se to chtěl přepnout do toho plynu automaticky. Protože on je asi zaplý, ale já moc tím neumím. A cuklo mi to. Ale pak jsem to jakoby jel na benzín už normálně asi. Protože už to svítí červeně, takže předpokládám, že to asi nejde na... To bude off, no. Nejde na to. A tak no. Co víc vám k tomu mám říct? Je to prostě skvělá paštika na ježdění. Mně se líbí, že to není leštěnka, protože už tuhle chvíli jsem ve fázi, že když se to podře nebo cokoliv se s ním stane, tak mi to nebude tolik štvat, takže... Tak to je, no. A jak se to podře, robije, tak to bude rozřezat. Rocket bunny. Pak to půjde do rocket bunny určitě časem. Jinak halus, pokud všecko sedí a můžeme si to hodit do car vertikálu ještě v tomhle videu, z prdele, tak 88 000 mil, což je velmi... Jste to vlastně nikdy zkoušeli? Ne. Zkusíme to z prdele. Jo, to jste nám byl zapomněl. Jako mohli jsme to, když jo, s klukama spolupracujeme a máme tam nějaký kredit, tak jsme to mohli klidně použít, ale nepoužili jsme to. Ale uděláme to teďka ve videu, to je dobrý nápad. Jo. Takže ověříme auto na car vertikálu. Ale má 88 000 najezd. Pokud je to pravda, tak je to banger. Protože to je zhruba nějakých třeba 110-120 000. Něco takového. A to si myslím, že je na Zetku slušný najezd. Spojka je trošičku chycená, ale pořádně zajedeme a uvidíme, jestli se nechytne zpátky. Jak už z toho vrchu, že se lekne a půjde dolů, jo? Jo. Ne, ta spojka je off a s tím jsme počítali. Uložení na diferaku není dojebané, což čumím. Ještě dáme vertikál, my teďka jdeme na oběd, tak se jdeme na popat. A můžeme natočit, co máme na oběd ještě. Takže ukážeme vám, co máme na oběd, pak si ověříme auto na car vertikálu. Na obědu můžeme. Jsme u toho? Jo. A půjdeme se projet ještě potom sami asi. Steak z vepřové krkovice se salsou či mori a mačkou. To mohlo být dobré, ten steak z té, ne? Krkovice. Hlavy ninja bude? Rakety. Rakety. Rakety.
Pozor, pozor, stočené. Oj. Oj, nehody. No, to brželva. USA. Kamu, jsem rád, že jsme to udělali při koupi, vole. No už to ukáž. Já cením, že jsme to fakt udělali kámo u toho týpka. Že mi někam bavit, a proč jsme to neudělali? Ale na druhou stranu nám dal fakt super cenu. Jo, byl pavodě. Byl by to fajný chlopak, že? Byl jo. My jsme stejně věděli, že to bourané je. No. Takže pojďme, takže. 2004, Amerika, Kalifornie, pozor. Pozor, kámo, to není jen tak. Zjištěné poškození v Americe, zjištěné poškození v Polsku, 2010, zjištěné poškození 2013. Bylo na prodej, zjištěné poškození 2021. Jo, tak to, tím, tak to tím pánem... Říkáš to, že to není, no. A tady? Oj. Takže to má na to víc. Takže tak 240. No, a jak si přede kotíčko? Jak to přede, že? Krásně. Jenom bych vám chtěl doporučit, používejte Car Vertical předtím, než pojedete pro to auto, jo? Ne po tom, co ho koupíte. Je to asi rozumnější. Takže to máme. Dejdi to na stůl. Jo, promiň. Poděl se o ty informace. To není napsané, kde to dostalo? 40 až 60 tisíc zlotých kamo v Polsku. To je dost. Takže je to přes střechu. To je to, co říkal ten typek. Že to dostalo na předek a na pravé dveře. Jo. Takže Hane, dvakrát totálka. No, a jak to jde rovně? Takže prosím vás, opravdu si kontrolujte na Car Verticalu auta před tím, než je koupíte, ideálně před tím, než tam pojedete. My jsme to neudělali, nás to nenapadlo, protože to bylo za fakt super peníze, ale my chápem, proč to bylo za tyhle peníze, protože je to želba prostě. Je to želba. Kolik to je, kam? Kolik je v opravách? No, tady je neznámý, takže nevíme, co s tím. Budeš brát tu vyšší nebo nižší částku? To nižší. To nižší, to je 40 a 15, to už 55 a 40, 95. Máš 95. Plus ještě tady jsou nějaké ty, takže zhruba opravy jsou tam tak za 500 000, si myslím. No. Želva. Už. Napsal jsem bývalému majiteli zprávu. Zajebiste želva. Doufám, že se vám líbí tohle nové auto, já jsem z toho mega nadšený. Bude to super na drifty, já se na to brutálně moc těším. Upřímně jsme se bavili na obědě, že jsme rádi, že to je fakt taková paštíka, protože nám to v tuhle chvíli, nám to auto úplně jedno. A postavíme to prostě tak, aby to bylo funkční, aby to bylo stylové a budeme s tím jezdit. Takže budeme to brát prostě na nitru, jak jsem říkal, a na různé akce, kde budeme jezdit s Hanem. Dveře na dveře, a když by se náhodou moje pokazilo, něco se tam stalo a nemohl by vás třeba vozit nebo něco, tak přesedneme do tady tohohle a budeme jezdit v tomhle. Takže to je asi všecko. Vlastně? Takže vidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky a zatím čau! Here we go again, hit the rap game. Hooked on fucking bands, bitch, I'm in the fucking bands. To say that ain't got no friends. Little pussy get his waist, but do not hit my bitch. I might just hit his lip quick.